Ahoj, tak ještě vás jenom vítám na takovém krátkém videu vysvětlovacím. Chtěl jsem vám hlavně ukázat, oficiálně nemám žádnou dílnu, ve které bych mohl takhle šít z kůže nebo vyrábět nějaké jiné věci, protože u mě nahoře v pokoji není dostatek místa a tak budu vyrábět tadyhle dole. A tady budu teď dělat pro kamaráda do práce na jeho nůž takovýhle. Jako je tady to černý, to plastový, tak to budu ale dělat z kůže, tak na tom teďka tady budu dělat. A co jsem chtěl říct, už jsem si koupil i nějaký šablony na kůži, ale koupil jsem si je z Etsy, koupil jsem si dvě, konkrétně proto ukazuju dva prsty. Koupil jsem si dvě ty šablony a jedna je na postroj na psa, kterou určitě třeba já nevyužiju, ale pro někoho, když bude někdo chtít vyrobit postroj na malýho pejska, tak pro mě za mě něco můžu zkusit. A ještě jsem si koupil šablonu na pouzdro na zapalovač a to je schválně, protože já mám ještě MP3 a ano, jsem takový neandrtálec, jsem takový pračlověk, že používám ještě MP3 a když tak sorry, že se nekoukám do kamery, ale víte, jak na tom jsem, že jo. Tak to používám tadyhle u síobráchy dole v pokoji, takže ten má tady takovýhle krásný, veliký, robustní stůl, který se dá používat právě na tady to vyrábění a přemýšlel jsem dokonce, že až půjdu někdy třeba do Oby, tak tam určitě prodávají nějaký ty extrudovaný polystyreny, tak bych mohl zkusit nějakou tu modelařinu, protože mi to třeba u nás v Diakonii strašně baví a říkal jsem si, že bych to mohl i zavést do svých videí na YouTube kanále Crafting Out of Scratch. Tak se mějte zatím asi pěkně. Tohle to je všechno, co jsem chtěl říct, že z kůží budu moct oficiálně dělat videa třeba tady, jako svoje video po dlouhé době, kde jsem vyráběl ty podtáci, tak to jsem taky z části dělal tady dole. A vy se mějte pěkně. Tak zatím ahoj. A vlastně ne, počkejte. Jde zkrátka o to, že budu jenom mít tadyhle dílnu, jakoby v uvozovkách budu mít dílnu tady dole. Mějte se pěkně. Ahoj.